Podpásovka, nepříjemná otázka pro Tomáše Řepku, to je ale ostřílený borec, který se ve svém životě vyrovnává s leccím, takže nějaká podpásovka v České uličce od jednoho z našich fanoušků. To bude hračka. Týká se to tvé mediální války a přestřelky i na sociálních sítích s Pavlem Novotným, bývalým králem bulváru. Protože ten podle všeho si na tebe nějak zasedl a hodně po tobě jde, tak jak to vnímáš? Vadí ti to, nevadí ti to, řešíš to, neřešíš to? Tak asi kdo zná tohohle člověka, nebo kdo s ním měl tu čest poznat ho trošku víc a nejsem asi jediný, do kterého střílí a vrtá. Tak já to beru s nadhledem. Tenhle ten člověk má svý určitý problémy, myslím si, že velký problémy a já ho takhle jako člověka ho neřeším. Jo? Je mi ho strašně líto, protože znám malinko jeho historii. Chudák se v tom trošku jakoby plácá, jo, podotýkám, nejsem jediný, na kterým si ulítává, on ulítává i na mý přítelkyni, takže asi možná v minulosti ji miloval a chtěli, ale nevyšlo to, tak... Ještě víc bych řekl, než do tebe jakože jde do přítelkyně. Říkám, tak asi si na ní ulít a dala mu košem, tak možná to bude i jedna z věcí, ale jako člověka, spíš takhle je mi ho líto, já si myslím, že těch soudů bude tolik a má jich tolik před sebou i z naší strany, že si myslím, že je mi ho opravdu líto. Přitom na začátku jste byli relativně kamarádi, dalo by se říct. Pohodě. No kamarádi, znali jsme se a vycházeli jsme úplně naprosto v pohodě. On je slávista velký, to tomu asi jaký nepomáhá. Ale byl se mnou na derby jednou, si pamatuju, že byl se mnou na Spartě dokonce na derby a bavil se, takže nemyslím si, že tam hraje nějakou roli, že já jsem Spartan, ale slávista. Myslím, že to je něco vevnitř v něm, ale s tím se musí poprat on sám.